Každým rokem se koná tradiční hlučínská lilie, letos už 24. ročník. Je to soutěž ve sportovním tanci, ve standardních a latinskoamerických tancích. Každoročně je zde velmi pěkně připravené jak prostředí, tak i taneční páry. Letos máme účast i zahraniční, přijel nám celý autobus ze Slovenska. A dneska je tu parket celkom dobrý, akurát je tu strašně horko, teplo a veľa párov je tu, ale jinak je to celkom fajn. Tak dneska se nám moc nedarí. Ještě nevíme, jako štandard dopadl. Já jsem celkom spokojená, je to celkom fajn na parke, tady se jsem dal šmíka a jsem tam to sami. Od rána od 8 hodin jedeme nepřetržitě až do skončení kolem 7 hodiny 19 hodin. Akci pořádá Kulturní centrum Hlučín, středisko Kulturní dům. Letošního ročníku hlučínské lilie se zúčastnilo 140 párů, to znamená 280 účastníků, kteří bojují o poháry, které jsou připraveny pro každý pár, který se umístil na prvním až třetím místě. Soutěž je hodnocena odbornou porotou. Tito poroci musí mít samozřejmě vzdělání, zrovna tak toto vzdělání musí mít i funkcionáři soutěže. Je zde velmi pěkné prostředí, vzorně připravené a hlučínská lilie, tento název vlastně, ten vyloženě vyjadřuje prostor, který je zde pro páry připraven. Opravdu pěkné prostředí je vidět, že jak organizátoři, tak i pracovníci tohoto kulturního zařízení se velmi hezky podíleli na přípravě této soutěže. Vítám se vy starostovi města Hlučína a panu magistru Zdeňku Kačerovi, řediteli Kulturního centra v Hlučíně.